sledovat zahřívání motorů, to je ten termostat nebo tady to. Musí se to v nějakém rozumném čase dostat na tu prostřední hodnotu a pak to tam držet. Když to bude padat nebo naopak se to moc otevírat, když otevírat je tam nějaký větší problém v motoru, když to tam nedoleze, tak je to termostat, není to levná věc, ale teda není to drahá věc, ale je to omrt. Takže sledovat, když se to bude držet celou dobu na prostředku, je to asi v pohodě. Řazení automatu, to tě asi nezajímá. Zkrátka, když jezdí s automatem, tak to musí plynule řadit nějak hezky pod plným plynem, pod nízkým plynem, nesmí to lupat. Každopádně tebe tady bude zajímat to, že si zmáčneš spojku, vyzkoušíš si takhle všechny dráhy, jestli to nelupe, jestli to je OK. Zpátečka, jestli to prostě jde hezky. A vlastně ještě si vyzkoušíš, když budeš mít úplně vytočený ten motor a přeřadíš, jedeš, bum, tak nesmí ti škrtat synchron, nesmí to jakoby nějak zaškrtat a musí ti hezky tam jít ta rychlost. Je třeba možný, že to hezky půjde, ale když budeš mít vytočený motor, tak už to tam nepůjde. Znamená to, že je špatná převodovka, špatný synchron na tom. To jsou taky kolečka, co ti vyrovnávají mezi sebou rychlosti, aby to tam šlo právě hezky řadit. Pak tu máme test kapesníčkem z výfuku. To je úplně nejdůležitější věc. Když ti představím výfuk, můžou tam být nějaký saze, může tam být nějaká voda, když je zima, to auto chvilku stálo. Každopádně vem si kapesníček nějaký. Je to ideální na studený motor, anebo chvilku potom. Ten kapesníček si dej na ruku, přidej ho k tomu takhle a řekni týpkovi, ať ti dá plný knedlík, nebo ať vytočí ten motor. A nesmí ti na ten kapesníček vyletět nic, co připomíná olej anebo chladící kapalinu. Může to být normální voda, nebo nějaká pára, kondenzovaná něco, ale nesmí to být chladící kapalina ani olej, pak máš velký problém, hodně velký. A tím vlastně máme seznam kompletní, nic se mi teďko nenapadá v rychlosti. Každopádně vím, že to je docela stres, když přijdeš k nějakému autu takhle a zkoušíš něco, tak je dobrý si představovat, že to je game a že to auto kupuješ pro někoho jinýho a tím se dostaneš z toho stresu. Že to bereš jako hru a řekneš si, jo, kupuju bráškovi auto, tak jakože úplně se těma emocema odprostíš od toho, že to auto je tvoje, nebo bude tvoje. A jenom si představuješ, že chceš kámošovi udělat dobře, takže podle sebe prostě bez emocí se snažíš vybrat rozumný auto. A to je všechno asi, co mi teďko napadlo.